Netrápí vás příliš rozpočet a máte možnost zainvestovat do opravdu silný grafický karty? Pak jsem pro vás připravil dnešní test, kde se podíváme na to úplně nejlepší, co aktuálně trh nabízí. Bude se jednat o grafické karty, které nabídnou zcela brutální výkon. Krásně si zahrajete na rozlišení 4K s vysokýma FPSkama, spoustou funkcema, velkou pamětí. Takže tyhle karty si dneska porovnáme a taky si řekneme, jak si třeba vede AMDčko oproti NVIDIA v téhle prémiové cenové kategorii. Řada karet od NVIDIA s koncovkou 80 byly většinou karty, které stály okolo 18 000 korun. Můžeme se bavit o GTX 1080, RTX 2080 Super nebo třeba 3080. Klíčový zlom týhle 80-kový řady ale nastal s příchodem týhle karty, tedy se 4080, která v době vydání stála klidně 43 000 korun. Ano, bylo tam hezký zlepšení oproti předchůdci, tedy 3080, často klidně i o 40%, ale sakra za jakou cenu. To, že karta stojí dvojnásobně více. Za mě tahle karta, tedy 4080, byla jedna z nejhorších z představených karet Ada Lovelace. Byla to karta, která byla extrémně předražená a vy pokud už jste investovali takhle vysoký peníze za grafickou kartu, tak bylo daleko lepší šáhnout po 4090, která přinesla brutální výkon, větší paměť a byla daleko lepší investicí než tato 4080. Tenhle cenový problém se nám nyní krásně vyřešil tím, že NVIDIA vydává novinku a sice RTX 4080 Super. To je karta, která nyní je výrazně levnější, přináší velmi malý nárůst výkonu, ale právě řeší onen problém, přestřelený ceny RTX 4080. A jak vidíte, tahle strategie i hned zafungovala, protože v obchodech veškerý 4080 krásně zlevňují, klidně i o 20%. Co se teda konkrétně stalo? NVIDIA u téhle nové grafiky 4080 Super ponechala hodně podobný specifikace jako u původní 4080. Jak si sami můžete všimnout, je tady podobný počet jader CUDA, Ray Tracing jader, Tensor jader, k tomu taky stejná 16 GB paměť. Ale nová karta je nyní skoro o 10 000 korun levnější, což rozhodně není zanedbatelný rozdíl. Nám se tuhle kartu podařilo na testování sehnat, vidíte tady tuhle krásnou černou Founders edici, protože nás zajímalo, když už karta má označení super, tak asi diváci a zákazníci budou očekávat nějaký zlepšení výkonu, tak jsme si chtěli naměřit, jaký rozdíly ve hrách tady obecně jsou. Například ve hře A Plague Tale Requiem máme nárůst 3 FPS, to dělá přibližně 4% rozdíl oproti původní kartě, to je skoro nic. Hogwarts Legacy, zde je přesný opak, nová 4080 Super je dokonce pro změnu o 3 FPS, tedy o 4% slabší. Když se potom přesuneme na další hry, ve Formuli 1 je nová superkarta o 3% výkonnější, v The Last of Us vidíme téměř totožný výkon a tak dále a tak dále. Já si osobně myslím, že vám bohatě postačí tenhle souhrný duelový graf, ve kterém je přehledně vidět, že novinka 4080 Super je výkonnější pouze o 1,3%. Rozhodně bych ale z tohohle slabého nárůstu výkonu nebyl úplně zklamaný, protože pro zákazníky může být grafická karta zajímavá buď to z důvodu, že přináší hezký nárůst výkonu oproti předchozí generaci, a nebo může být zajímavá z důvodu, že přináší stejný nebo podobný výkon, ale za výrazně lepší cenu, což je tento příklad. Takže pokud se podíváme na náš graf poměru ceny a výkonu, tak si všimněte, jak 4080 Super krásně posouvá vlastně poměr ceny a výkonu téhle grafické karty oproti původní generaci, nebo spíš původní kartě, tedy 4080. Já vám dokonce k téhle grafické kartě můžu dát i svoji dlouhodobou osobní zkušenost, protože už přibližně půl roku používám tuhle Strix edici od Asusu ve formě 4080. Je to karta, kterou jsem dříve používal v kombinaci se 4K herním monitorem, to byl naprosto nádherný zážitek, protože u téhle karty si už můžete maxovat všechny detaily na maximum, všechny textury na maximum a třeba i zapínat ray tracing. Možná ray tracing je trochu problematický, protože Cyberpunk jede při nativním 4K renderování pouze na 30 FPS, Formule 1 na 74 FPS, tady by to taky chtělo trochu lepší snímkování. Ale obecně ve 4K, pokud chcete mít zapnutý ray tracing, tak jednoduše zapnete DLSS, tedy hra se vám renderuje v menším rozlišení, upscaluje se do rozlišení vyššího a téměř nepoznáte žádný rozdíl. Takže takhle jsem řešil hraní ve 4K a byl to opravdu nádherný zážitek, který každému doporučuji. Dneska tuhle kartu používám v kombinaci s monitorem Asus PG27 AQDM, tedy OLEDem, který si chci dlouhodobě testovat nejenom pro hraní, ale samozřejmě i práci. A tam i tahle grafická karta dokáže hezky saturovat vyšší FPSka v Overwatch 2, takže je to taková všestranná grafická karta nejenom pro e-sportový hráče, ale i pro hráče příběhových her.
Jenom teda myslete na to, že když už investujete do nějaký týhle silnější grafický karty, tak to často chce i trochu silnější a lepší monitor. Obecně herní 4K monitory nejsou stále úplně levná záležitost, jsou tady nějaký levnější kousky za 13 500 korun, potom dražší kousky okolo 20-25 000 korun, takže myslete i případně na tuhle dodatečnou investici, abyste takovouhle kartu mohli používat na maximum. Když tak, pokud byste chtěli velký srovnání 4K herních monitorů, ať už těch levnějších, ale potom i dražších, tak mi schválně napište nějaký takový srovnání. Jsem pro vás chtěl připravit, tak schválně, jaká bude odezva dole v komentářích. Když tady 4080 a 4080 Super shrnu, tak to jsou skvělý karty pro nároční hráče, rozjedou všechny nejnovější tituly na vysoký rozlišení 4K, taky si velmi dobře vedou v produktivních programech a jsou to zkrátka velmi všestranný grafický karty. Bude teďko jenom záležet na tom, jaký se vám podaří vychytat slevy, protože s příchodou karty Super zlevňují původní karty, tedy pouze základní 4080. A jak jsem říkal, mají téměř totožný výkon, takže hodně bych koukal po různých slevách, akcích a vychytal prostě to, co bude nejlevnější. Ale vy jste tuhle grafickou kartu viděli bok po boku Radeonu 7900 XTX. Tahle karta nabídne taky velmi úctyhodný výkon ve 4K rozlišení, tak se pojďme podívat, jak je na tom AMD u jejich nejvýkonnějšího modelu. Tahle grafická karta je na tom po stránce herního výkonu opravdu velmi dobře, například ve Formule 1 2022, dokonce předhání 4090, to je velmi úctyhodný výkon. Cyberpunku 2077 nabízí hezkých 80 FPS, tím je o 10% výkonnější než 4080 Super. A například v God of War je opět hezky ve středu, mezi 4080 a 4090 od Nvidia. K tomuhle super výkonu se ještě přidává fakt, že tahle karta je přibližně o 2000 korun levnější oproti 4080 Super. Nejlevnější model jsem našel za přibližně 26 000 korun. Ono v celkovém souhrnném grafu je tahle karta přibližně o 8% silnější oproti 4080 Super, což vlastně ve výsledku není za stolik. Takže já si osobně myslím, že tahle karta od AMDčka v dohledných týdnech ještě výrazně zlevní, třeba o 2 až 3 000 korun. Je to z důvodu, že sice nabízí podobný výkon jako Nvidia, ale měla by tady být trochu zajímavější cena, protože přece jenom AMDčko stále ztrácí v některých dalších ohledech, který si teďkom představíme. Například 7900 XTX je trochu žravější grafická karta. Ve Forze Horizon 5 jsme naměřili o 150 W vyšší spotřebu, než má 4080 Super. Taky mají AMD grafické karty o trochu horší výkon s ray tracingem, takže 7900 XTX s tímhle zapnutým nastavením už bohužel padá na úroveň 4070 Ti Super. A za mě taky AMDčko bohužel není tolik inovativní z hlediska nových funkcí. Pokud jste nadšenec do techniky, jako jsem já, rádi si neustále zkoušíte nové věci, tak Nvidia to je značka, která neustále přináší něco novýho. Třeba teďkon čerstvě představili konverzi SDR obsahu do HDR obsahu, neskutečně zajímavá věc. Taky brzy přijde četování z RTX, tedy taková lokální alternativa pro ChatGPT. Oni ve výsledku některé tyhle zajímavé funkce se do AMD karet dostanou taky, ale vždycky to trvá a často tyhle funkce nejsou tak odladěný jako právě u Nvidia. Tohle je prostě fakt, který je veřejně známý. Z tohohle důvodu Radeon 7900 XTX bych primárně doporučil hráčům, kterým nejde o nějaký funkce nebo třeba produktivní programy, protože třeba Blender je taky poměrně dost pomalený na Radeon grafikách. Takže pokud jste čistě hráč, který chce grafickou kartu, která vás pár let podrží, protože má velkou 24 GB paměť, taky má super výkon ve 4K rozlišení, k tomu má velmi zajímavou cenovku, tak vám tuhle grafickou kartu doporučím, ale pokud to máte i třeba trochu na práci, tak tady mám pro vás ještě jednu zcela úžasnou bestii. Tohle je grafická karta, kterou pravděpodobně všichni znáte. RTX 4090, která je tím nejlepším, co aktuálně trh nabízí a bohužel jí stále nikdo nepřekonal. Já když jsem tuhle kartu přibližně před 2 lety recenzoval, tak jsem skoro ani nevěřil výsledkům, který mi dávaly moje testovací nástroje. Protože oproti 3090 byla tahle karta třeba i o 80% silnější, no a to je ve světě grafik skoro až nevídaný. Když se ale na srovnání výkonu podíváme nyní v roce 2024, tak RTX 4090 stále zcela dominuje téměř u všech grafů a nejsou to rozdíly jenom pár procent, ale často i desítky procent. Tahle karta ve 4Kčku naprosto drtí všechny ostatní karty a výjimkou je pouze Formule 1, kde má AMDčko obecně lepší podporu, takže se dá říct, že 4090 dneska skoro vůbec nemá konkurenci.
Ona tohle Nvidia samozřejmě moc dobře ví, takže i přesto, že 4090 už je venku přibližně 2 roky, v roce 2023 jí celkem hezky začala klesat cena, takhle v posledních měsících jde cena zase naopak nahoru, takže 4090 se stále drží okolo ceny 50 000 korun. Je to opravdu hodně vysoká částka, ale pro 4K hraní a taky náročnější práci bohužel nic lepšího aktuálně na trhu neseženete. Já bych tuhle kartu doporučil primárně dvou skupinám uživatelů. Tou první bude skupina lidí jako jsem já, který tuhle grafickou kartu využijí taky pro práci, tedy pro střih videí, pro 3D renderování nebo třeba hraní s AI funkcemi. Tady 4090 opravdu exceluje, protože má nejenom bezkonkurenční výkon, ale taky velkou 24 GB paměť, která se pro práci obrovsky hodí. Tyhle parametry se potom promítnou na kratších renderovacích časech, třeba v Blenderu nebo i v jiných pracovních programech. A pokud máte 4090 pro práci, tak je to věc, která se vám celkem rychle zaplatí, takže si dokážete ospravedlnit tu vysokou cenovku. No a druhá skupina to jsou hráči, kteří mají potřebu mít neustále to nejlepší a nejvýkonnější, co jim Nvidia nebo AMDčko vyrobí. Asi mi je trochu jedno, jaký výrobce to bude, ale chtějí mít prostě ten nejlepší výkon, který aktuálně u spotřebních grafických karet můžou získat. Ono se to nezdá, ale tahle cílová skupina je poměrně velká a z toho důvodu Nvidia vyrobila i 4090 tak, jak ji vyrobila. Takže je obrovský rozdíl mezi 4090 a 4080. Lidi, pokud opravdu přemýšlí nad něčím výkonným, tak už většinou šahají právě po 4090, která stojí dvojnásobnou cenu. Nvidia tuhle cílovou skupinu hezky zkásne a oba jsou spokojení. Obě strany jsou spokojení, ať už zákazník a nebo potom samotná firma. A přesně z tohohle důvodu je i poměr ceny a výkonu u téhle grafické karty téměř až astronomicky špatný. Tyhle dražší karty se nikdy nevyplatí pro šetřílky, jsou prostě drahý a přináší hodnotu někde trochu jinde. Ale pokud se podíváme na souhrný graf z 11 her ve 4K rozlišení, tak si všimněte, že 4090 vede o 20% nad Radeonem 7900 XTX. Takže tohle cenový prémium úplně zcela chápu. Pokud by náhodou čistě z vás někdo o téhle kartě uvažoval, tak jenom pozor na velikost. My jsme testovali tuhle Founders edici, která má hezky příjemný rozměry. Je to větší karta, ale stále v rozumných mezích. Ale potom jsem tady taky měl TAF 4090, která se mi už vůbec nevešla třeba do Fractal Nord skříně společně s vodníkem, takže pořádně přeměřte, než si takovouhle velkou grafickou kartu domů pořídíte. Kdybyste nevěděli, jaký model 4090 vzít, případně s jakýma dalšíma komponentama tuhle grafickou kartu kombinovat, tak na našem webu máme čerstvě ultimátní počítačovou sestavu, která je zcela bez kompromisu. Využívá nejlepší herní procesor, krásný deepcool chladič a spoustu dalších komponentů, tak se u nás případně inspirujte. A pokud byste chtěli grafickou kartu spíše trochu levnějšího rázu, která vás nebude stát úplně vaší ledvinu, tak se podívejte na video tady. Je to nádherně výkonný Radeon 7800 XT, který přináší super výkon ve hrách, možná ne úplně třeba tak dobrou spotřebu, ale je to obecně super karta, kterou teďkon doporučujeme do počítačů za 30 až 35 000 korun. My se uvidíme u další recenze, mějte se hezky a čaues!